Takhle něco. To na každý ví já. A jo, počkej, to aspoň tohle limity, ty vole, že to nezme tolik. No tohle, to je hezký. A ty to jako oslovili sami? Jo. Není bajku, budeme mít co dělat. A prosím tě, tvoje máma si tři fotky zabírá. Nasrat! Řekl, Min se to viděl rovnou. Jdeš ke mně, protože nebrečím? A co se mi neukápám? Měla jsem to všechno. Já jsem to všechno. Já jsem myslela, že ty fotky všechny spálil. Ne, to já jsem si myslela, že ne. Nebo teda doufala jsem si. No máma si tvoje taky myslela, že je nemá. Já jsem si, nebo já jsem nevěděla, jako nemyslela jsem, že jsi rozpadlá Evi, ale že se... Ta je kušta černá. Ne, jenom si to poďukej. A ti tak. Evi, šminky už jsme tam nedali. Holky, to jste...